A teď byla otázka tedy, která práce je duchovní. No a první odpověď byla, která líp napomáhá modlitbě. No a přičem se lepší může člověk modlit, když počítá matematiku, a když kope v zahradě. No tak řekl, když kope v zahradě, ne? No tak tedy doporučovali naopak mniši selskou práci venkovskou a v zahradě, protože přitom se mohou zpívat žalmy. Tak když pracovali na poli pachomiánští mniši, tak šel s nimi jeden a recitoval žalmy, ne? A to dělávali sestřičky, když se modlili růženec, vždycky šili, něco spravovali a jedna z nich říkala zdráva s Maria milosti plná, no vždycky ticho, co ta Maria, ticho, ne, oni načinou vždycky vyprsknou, že, a tak dále, tedy modlili se růženec a šili něco, že, a potom říkali, že tělesná práce je do jisté míry daleko lepší, než tě práce duchovní, páč u komputeru se těžko zpívají žalmy, že to je velmi obtížné, ne, a tak dále. Proto mniši raději v zahradě a tak dále, a tak dále, a tak dále. Ale víme, že to není řešení, ne, že to není řešení. Že ta práce, ta modlitba, to nemůže být jenom tedy při práci, ale že to musí být především intence. No a tak tedy ta dobrá intence na počátku práce. Víte, že to bylo vždycky odjaživané tedy. A kdo to obnovil? No to obnovil apoštolát modlitby, tuhle tu pobožnost. Jak vznikl apoštolát modlitby? No tak v jednom francouzském noviciátě, který byl tenkrát v minulém století, bylo strašně moc noviců, po noviciátě někteří chodili do misí a někteří zůstali doma. A poněvadž novicové rádi chodí do misí, poněvadž jsou jednak horliví a jednak je v tom kus romantismu někam se dostat po těch dvě letech, že tak tedy ta půlka, co zůstala doma, ta byla celá smutná. A páter spirituálně řekl, vy můžete jít do misí tím, že vaše studium a vaše lidsky na začátku budete obětovat. A zněla ta modlitba na všecko pro tebe, nejsvětější srdce Ježíšova a tak dál a tak dál. A apoštolát modlitby dělá třeba v Římě velice pěkný plakáty. Třeba taková ženská, která umývá schody, posluhovačka a potí se. A pod tím napsáno dřina? Jo, proč? Aby byly schody čisté. Obětuj tu práci Pánu Bohu a očistíš i duši, ne? A nebo je doktor, jak operuje a taky se potí napětí a říká napětí nervové, ano, proč, abych zachránil zdraví pacienta. Obětuj svou práci Bohu a zachráníš i jeho duši. Tedy tu intenci, zbudí tu intenci. Tak jak se to dělá? No ráno se řekne všecko pro tebe nejsvětější srdce Ježíšovo a pak se jde snídat. Ne. Páter Radner napsal velmi pěknou článek o tomhle tom. Je ta intence dost silná, aby tedy skutečně, co se dělá při práci, proč dělá člověk práci, dělá to jenom s jedním úmyslem, při každé práci je strašně moc úmyslu, že? Hrozně mnoho úmyslu. Proč studujete, no proč jsem zvyklý, poněvadž mám to, poněvadž to, poněvadž to, poněvadž to. A teď jenom dát na vrchu všechno pro tebe nejsvětější srdce Ježíšovo, ono je to sice krásné, no ale cítíme, že by to mohla být jenom taková nálepka. A tak on doporučuje ne začínat moc vysoko, začínat třeba nízko. A on měl v Innsbrucku obyčejné dívky z toho, jako družinu, tenkrát ještě se jí říkala Mariánska, a byly tam hodně zde děvčata z toho, z obchodu a tak dále. On říká, no všecko pro tebe nejsvětější srdce Ježíšovo. Podívej se, ty stojíš celý den na nohách, ne? A už nemáš žádný jiný úmysl, než si sednout a už bys nejraději ty klienty tedy odsekla všem. No, řekni, zkusím to, že bych se ještě tedy tohohle klienta slušně obsloužila. Pro tebe, Pane Bože. Začínat úplně od spodu. Aby se že tak ponenáhlu si zvykal, že každá věc se dá nějakým způsobem obětovat Pánu Bohu. Ale ne hned moc tak vysoko, za všechny úmysly a tak dále, za které se obětuje, tak docela klidně, tak tu zvedat.
No a teď tedy svatý Jan Chryzostom se ptá, no jo, ale při práci je námaha. A to je zlá věc, námaha. Namáhal se Adam v ráji a odpověď byla ne. Námaha je následek hříchu. A proto Italové říkají, já miluji práci, ale nemiluji námahu. Napoletánec Neofil říká, víte, já mám tak rád práci. To byste nevěřili, já když vidím, že někdo pracuje, já se na něho vydržím 3 hodiny dívat. Jak je to krásné, ne? Tedy to, co s tou námahou si mluví? No tak tedy vždycky asketi říkají, jak se tedy námaha dá překonat, že tedy musíš tedy pedagogie a tak dál. A kolik toho je a jak se dá udělat a jak velici byli pracovníci a že se udělá příklad těch geniů, kolik pracovali. No neuvěřitelný je třeba, když teď vydali životopis kritický Dona Boska, kolik ten člověk napsal dopisu za den. To je neuvěřitelné. Při tom všem. Ale já bych spíš vždycky, když už jezuitům, tak dávám jezuitům za příklad toho básníka Claudela. Protože my jsme pořád do jisté míry rozptýleni. Teď se podívejte, jste na hostinku, no tak dobře, má práce, skočte zpovídat, ne? Někdo zvoní telefon, věřte tedy to. Ten den je zaplněný a dělejte, jak chcete, kdyby byl nevím kdo. Já vždycky žehnám ráno telefon a říkám, bratře, telefon ve jménu Otce, Ducha Svatého, drž hubu, pokud možná. To je den co den pořád nějaké takovéhle věci. Teď, když chce člověk něco skutečně pěkného udělat, no tak víte, já musím někam utíct a já musím někam odejít, nebo jak ten. A Paul Claudel byl básník, že? A byl v diplomatické službě. A v diplomatické službě, no to jsou recepce, a to jsou tyhle, a to jsou tyhle, a tyhle. Nejvíc se mu líbilo v Praze. Říkali, že v Praze ho poměrně nechali velmi na pokoju, že měli rozumné, že v Japonsku už to bylo horší, když byl potom, ne? Ale taky v Praze napsal hodně básně, že? No a tak tedy, jak to dělat? Říkat, mět tu práci, kterou se každý člověk má nějakou práci, který se věnuje víceméně, po co se časem objeví. A každý den ji věnovat určitou část. A on říkal, já poezii musím hodinu, někdy i 2 denně věnovat, kdyby nevím, co bylo. No a je veliký básník, že byl diplomat, to už je jenom taková perioda. A kazatelé nemají dávat sebe nikdy za příklad, teda za příklad odstrašující, no, ale když už prý má 70 let, tak už se může dávat za příklad i taky ne. Podívejte se, já bych vám řekl upřímně, víte, jaký švindl já dělám na sebe? Když mě nějaká věc jde, musím psát knížky a články a tak dále. Když mi to dobře jde, tak přestanu. A teď už by to šlo. Proč? Protože já mám spoustu jiných věcí, tak dělám zatím jiné věci. A když potom mám volnou chvilku a šlo to dobře, tak hned sednu a můžu pokračovat. Kdybych něco dokončil, tak v nějaké volné chvilce budu přemýšlet 30 minut, kde zase začít a všechno je ztracené. A právě když to jde, tak v tom okamžiku se to, a potom už stačí 30 minut někde, no tak dobře, tak už si sednu a už píšu. A pak, když není vůbec žádný čas, tak aspoň to přeletět, co jsem napsal předtím, protože potom v tramvaji a tak dále ona myšlenka to dokončí. Ale pro vás svatého nepřerušovat mentálně, protože to je jako s autem, když furt zabrzdí, nabrzdí, to nejvíc člověka vyruší. A když to je, každý řekne, jak jste ten článek tak napsal rychlo nebo tak, no jsem ho nenapsal rychlo, to pomalu uzrává, že pořád vždycky chvilku, pak už se to jenom naklepe, to je jasné. Ale musí to pomalu uzrávat a to musí pomalu uzrávat tohletou souvislosti. A vím, že tedy jezuité, kteří něco skutečně tak postranního udělali, většího, že to bylo vždycky v těchto systému. Musí se to naučit. A i jazyky se tak dají učit, víte? Ale nesmí to být přerušeno. Když někdo začne studovat angličtinu, pak skončí u 7. cvičení a po půl roku může začít úplně klidně znova.
protože od toho sedmého cvičení není nic, protože říkají paměť, tady takhle, první den to spadne takhle, druhý den takhle. Když ten první den to vezmu, tak jdu nahoru, když ten druhý den už musím jít a po týdnu už musím začínat úplně znova. Tedy tu nepřerušenost určitých prací. A to je, já myslím, to je pro jezuity velice těžké, protože máme dvojí práci. Máme práci příležitostný a těch je dost a máme práce stále. Tak ty stále musí mít nějakou kontinuitu.